Uvidíme, jak tam. Určitě Jirka, který mezi nás zavítal. No, máme teda taky někdo stranu. Dobrý den, pane senátore. Mě by zajímalo, vy jste vlastně za druhé světové války sloužil jako dozorce v sibirském gulagu. Chcete k tomu něco říci? No, tak já nevím. To já nechci vyprávět nějak moc ze široka, protože samozřejmě to je kus mýho života, můžu o to vyprávět dlouho, ale nevím, co vy víte a co vás zajímá. Že? Takže spíš bych to nechal na vás, jestli si vůbec k tomu chcete něco říkat. No ale souhlasíte s komunistickou ideologií, zejména pak s marxistickým názorem? No to jo. Dobrý den, vážený pane senátore. Já jsem docent doktor inženýr František Poděbradský, kandidát věd. Mě by zajímalo toto, pane ministříku. Vstoupil jste do KSČ kvůli penězům? Děkuju. Ale tam byl jiný podtext, jo, tam byl opravdu prostě... Pane senátore, tak se ke své minulosti aspoň přiznejte, ne? Co bylo? Bylo... Dobrý den, pane senátore, domníváte se, že pan Grebeníček starší mlátil vězni úmyslně a s potěšením? A on to možná tak nemyslel, já nevím. Pane senátore, když jste byl členem KSČ, tak jste se svými soudruhy studenty osnoval kontrarevoluci v Somálské lidové republice. Mě by zajímalo, jak je to možné. Tak to byly takový paradoxy, který se s náma táhnou až doteď vlastně. Že? Já jsem třeba patřil do té skupiny, která teďka už v historických pracech je definována jako studentští aktivisté. A pane mejstříku, když jste v roce 89 stál jako člen SNB před demonstrujícími studenty s obuškem v ruce, bál jste se, že komunistický režim padne? Všichni jsme se báli. Dobrá, trochu odbočíme. Prý máte bisexuální sklony. Co je na tom pravdy? Senátore, prej taky zneužíváte nezletilé chlapce. Co to pro vás vlastně znamená? Ale jako... To je celý můj život. A kde ty nezletilé chlapce zneužíváte? Tady kolem centra. Rozária Sklodovská, Kiri, pane mejstříku, chtěla jsem se zeptat, jaké školy jste vystudoval? Chemicko-technologická, matfis a tak. Já jsem chtěl jenom poprosit, kdybyste nám mohl vysvětlit ten Ohmův zákon. Cože? Vy jste vystudoval dvě školy technického zaměření a neznáte Ohmův zákon? No. Jako velitel zvláštního oddílu v roce 75 jste se svými druhy při vypalování jedné kambodžské vesnice zabil dva civilisty. Cítíte se vinen? Co se týče mě a mých kamarádů, tak celkem už nám to bylo šumafouk, jestli tam byl mrtvý jeden nebo dva nebo tři. Ty vole, v té Kambodži byly teda dva nebo tři mrtví, senátore. A kolik to je jedno? Souhlasíte se svým, pane řediteli, souhlasíte se svým stranickým kolegou Ransdorfem, že by se KSČ měla více držet svých marxistických kořenů? Ano, domníváme se, že by to napomohlo kultivaci té levice. No ale souhlasíte s německým světonázorem? A já s ním souhlasím. Pane senátore, proč stále se trváváte v KSČ? Počítáte, že se vrátí staré časy? Že se to jednou ty zářné včelíšky vrátí. A má komunismus v dnešní době smysl? A tak jo, no. Pardon. Pane mejstříku, jakou máte oblíbenou písničku? Internacionálu. Mohl byste přednést svůj projev, který jste měl na 35. sjezdu KSČ? Chci to přečíst? No. Nazrává již čas, kdy proletář nebude mít krom svých okovů co ztratit. Vzpomeňte si na Anu proletářku, která na pohrůžku paní domácí, že citace, budeme do vás střílet, stroze odpovídá, my do vás taky. Kdo se je vítr, sklízí bouři. No, tak
A jak se cítíte? Teď už to je lepší. Pane mejstříku, mělo by se více peněz věnovat na vozíčkáře a jinak handit zapované lidi? Chtěl byste něco říct si na závěr? Děkujeme, odejděte. Papa loves mambo, mama loves mambo. Look at him sway with it, getting so gay with it, shouting ole with it, wow. Papa loves mambo, papa loves mambo. Mama loves mambo, mama loves mambo. Papa does great with it, swings like a gate with it, he loses weight with it, now he goes to, she goes fro, he goes fast. She goes slow, he goes left, she goes right. Papa's looking for mama, but mama is nowhere in sight. Papa loves mambo, mama loves mambo. Having their fling again, younger than spring again, feeling that zing again, wow. Papa loves mambo, papa loves mambo. Mama loves mambo, mama loves mambo. Don't play the rumba and don't play the samba, 'cause papa loves mambo tonight. Papa loves mambo, mama loves mambo. Prvá. Co děláte? Co děláte? Záběr 10 po páté. Dobrý den, vážený pane senátore. Já jsem docent doktor inženýr František Věd. Kandidát vědce, to skurvil. 14 poprvé. Dobrý den, pane senátore, Janko Vadli na druhý ročník. Domníváte se, že pan... Dobrý den, pane senátore, domníváte se, že pan Krembiňček mlátil vězně? Tohle nejde. Záběr 14 po 6. Dobrý den, pane mistříku. Domnívat. 31 po 2. Cože? Vy jste vystudoval dvě školy technického zaměření a neznáte o mu zákon? Jsi již blbá, tyhle. Záběr 31 po 3. Vy jste vystudoval dvě vysoké školy technického zaměření a neznáte o move zákon? Záběr 31 po 4. Cože? Vy jste vystudoval dvě školy technického zaměření a neznáte o move zákon? Záběr 31 po 5. Cože? Vy jste vystudoval dvě školy technického zaměření a neznáte o move zákon? 49 poprvé. Pane senátore, mohl byste přednést svůj projev, který jste měl na 386. sjezdu KSSSSS, jsem to skurvil? Záběr 55 poprvé. Pane mejstříku, mělo by se více peněz věnovat na vozíčkáře a jinak handit zapomané lidi? Pět po druhé. Pane mejstříku, mělo by se více peněz... Záběr 55 po třetí. Pane mejstříku, mělo by se více peněz věnovat na vozíčkáře a jinak handit zapované. Dobrá, trochu odbočíme. Záběr 29 po druhé. Já jsem chtěl jenom poprosit, kdybyste nám mohl vysvětlit o můj zákon. Tak není o můj, ale... Záběr 8 poprvé. No ale souhlasíte s marxistickou ideologií. Hlavně... No ale souhlasíte s marxistickou ideologií, zejména pak... No ale souhlasíte s komunistickou ideologií, zejména pak s Mark... No ale souhlasíte s komunistickou ideologií,
zejména pak s marxistickým topíčkem. Nemohu bych třeba říkat Engelsfet, ty vole. Po sedmé. Já nevím. Po osmé. No ale souhlasíte, kurva do prdele.